Opravdu? řekla pouze. Znělo to jako povzbuzení a snad to ani povzbuzení nebylo, ale krysař to tak chápal. Jeho bledé tváře zrůžověly. Byla by to mohla pozorovat, kdyby nebylo takové šero. Cítím to, cizinko. Lidé nemilují krysaře. Pouze se ho bojí. Děvče se opět zasmálo. A čím to, že jdou krysy tak slepě za vámi? Krysař ukázal na píšťalu, která tímto pohybem oživla. Je to zvláštní nástroj, řekl. Dívka na píšťalu zvědavě pohledla a pak se jí nesmíle dotkla. Pišťala, řekla pohrdavě. Pěkná píšťala, ale nic víc. Krysy mají dobrý sluch, a moje píšťala dobrý zvuk. Krysařovi oči zaplály podivným ohněm, až děvče ve dveřích maně couvlo. Větvička jasmínu se zachvěla v ruce. Mám zvláštní nadání k vyhánění krys, pokračoval krysař. Občas na ně pískám velmi smutné písně. Písně všech krajů, kterými jsem prošel. A prošel jsem jich mnoho sluné i ponuré, pláně i hory. Moje píštěla zní tak tiše. Krysy ji slyší a jdou za ní. Kromě mne není podobného krysaře. Něco vám povím, cizinko, která se umíte tak zvonivě smát. Nikdy jsem nepískal plným dechem, ale vždy tlumeným zvukem. Kdybych plně zapískal, Nejen krysy by šly za mnou. Krysař domluvil. Oči mu opět pohasly a jeho ruce zůstaly i s svěšeny. Nemám odvahu, dodal po chvilce. Stalo by se něco krutého. Dívka stála zamlklá a nespouštěla z krysaře a jeho píšťaly oči. Když Krysař mlčel, řekla zcela tiše: Líbíte se mi, Krysaři. Než přišel soumrak, viděla jsem ve vašich černých vlasech stříbrné nitky. Než jste promluvil, pozorovala jsem na vašem čele vrázky a přesto se mi líbíte. Milovalo vás jistě mnoho žen. Snad, odpověděl Krysař. Nepamatuji se na to. Krysařova slova měla podivný a jímavý přízvuk, po němž děvče zvážnělo. Naklonilo se ke krysaři tak, že cítil jeho horký dech. Líbíte se mi, krysaři, řekla. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.